Čeličky, nechte mě, to bolí. Jau, čelička. Wow. Oh my god, co se děje? Apokalypsa! Snad ne. No, tady jsem. To je moc vysoko. Tak, lepší? Já si myslím. Zastřit? Usměv? Čus lidi, já vás zdravím. Bere mi slunce do zad, až jsou spocený jak prase. To je příjemný. A pěkně hnusný. Ale nic s tím neudělám. Jdeme na to! Čus lidi, vítejte u mého dnešního dalšího vlogu. Krásně mě pere dozad slunce, je to úplně příjemný pocit. Až jsem spocenej. Takže vítejte u mého dnešního dalšího vlogu a dnešní vlog nese název 8 nezbytností drsného chlapa. Děvčata už jistě ví, jak si přilákat pozornost toho správného chlapce. A abychom nediskriminovali, tak poradíme klukům, jak toho krásného chlapce ze sebe udělat. Toho správného chlapce. Chlap musí být především drsný a do pohody, žádná fiflena. Navoněný šampónek přivábí jedině podobné přiteplené famfulínky. A to určitě nechcete. Takže jdeme na to. Rozruch. Ty vole, na mě kaplo. To si děláš bouřkový mrak? No nic, vlogujeme dál. Někteří pánové a lidé se snaží prosadit divnou módu upravených účesů, ale ať vás ani nenapadne se tím řídit. Kadeřnický salony jsou pro ženský. K údržbě mužného účesu bohatě stačí plivanec a prsty. Ale na ruku si musíte plivnout, já to neudělám. Kterými se ráno dvakrát pročísneme a necháte to tak. Zapomeňte na gely, laky a nějaké nůžky. Ženy přitahuje bujná hříva a ne uhlazení šampóni. Ta bouřka je jenom vedle, to je dobrý. Triko, které něco pamatuje. Já na to seru, já se jdu přemístit. Člověk si nemůže v klidu ani nahrát vlog. To prle. Tak, jedeme vesele dál. No, je to pryč, já jsem to říkal. Takže já jsem to říkal a můžeme pokračovat. Triko, které něco pamatuje. Chlap do nepohody se nezabývá nějakým trapným nakupování hadrů, ani jejich zbytečnou údržbou. Vaše oblečení ilustruje váš život. Vybledlé barvy naznačí, že se hodně pohybujete venku. Prasklý šef na rukávu holt nevydržel napnutí bicáku. A na lezecké stěně, ta skvrna na hrudi, co máte, tak ta zůstala po vose, kterou jste tam zabili holou rukou. Komáři, běžte do prdele. Džíny, které něco pamatují. Denim je materiál drsných mužů. To věděli už kovbojové. Obchody se občas snaží prodat i něco jiného, ale na to kašlete a kupte si džíny. Chlap v džínách je sexy. A navíc nemusí se to furt prát, žehlit a leštit. Když se někde něco náhodou orve, třeba nohavice dole u země, nechte to tak. Signalizujete tím, že jste v pohodě a nějaká drobná nedokonalost vás nerozhodí. Sportovní bunda. Některé povrchní barbíny možná letí na kravaťáky a kabátníky, ale tu pravou ulovíte spíš na sportovní bundu. Poselství módy z Alpine Pro je jasné. V horách se cítíte stejně dobře jako kdekoliv jinde a jste připraveni vždy vyrazit. Svoji dívku přenesete v náručích přes alpské hřebeny a pak pro ní ještě zabijete medvěda, aby měla na čem ležet u ohně. Batoh. Jediným přístupným zavazadlem pro chlapa je batoh. Aktovku nechte dědečkovi a nějaký takový ty moderní žebradla nebo nedej bože buzertašky, na ty ani nebudeme plýtvat slovy. Kupte si pořádný turistický batoh, ne taková ty městská šidítka s kapsičkama na tablet a další hračky, ale hlavně ať je velký. Většinou v něm budete nosit pouze peněženku a klíče, ale nikdy nevíte, kdy bude něco potřeba přihodit navíc. Čištěním nebo praním báglu se nezdržujte. Batůšky čisté jako sklíčko můžou mít tak akorát nějaké fifleny, které je nikam nenosí. Pohorky, běž do pavouku, to je moje kamera. Jestli chcete být permanentně ready na ty Alpy a škrcení medvědů holýma rukama, potřebujete pořádnou obuv. Mužná tlapa vyžaduje pevné a odolné pouzdro. K
které zvládne rozeklané kamení i špínu městských ulic. Mnohdy zrádnější než vysokohorské stezky. Nebojte se do bot strčit nějaký ten peníz navíc. Ostatně potřebujete jen dvoje. V létě přeci jenom budete muset vyměnit vaše pohorky za sandály ve městě. Nemá cenu se dusit ve vlastní šťávě, ale vezměte si do nich ponožky. Vaše nohy nemá kdo co očumovat. Ošlehaný ksicht! Říká se, že ve tváři máme vepsaný příběh našeho života. Tak ať je na co koukat. Čím opálenější, drsnější a kožovitější obličej váš bude, tím víc na vás poletí baby. Stačí se podívat na představitele drsných rolích ve filmech. Vypadá snad z nich nějaký, že by používal opalovací krém nebo nějaký pleťový vodičky. Většinou se nezdržou ani s holením, natož takové nesmysly. Sluneční brýle. Obličej si musí zvykat, ale oči si chraňte. Ať si můžete dobře prohlédnout ty zástupy krasavic, čekající na vás ve frontě. Až budete kupovat nějaký batoh, rovnou si v obchodě vyberte nějaké kvalitní a přitažlivé sluneční brýle. Bezvadné jsou cyklistické. Jsou kvalitní a mají protažený sexy tvar. A berte zrcadlovky. Chlap si potřebuje zachovat trochu té tajemnosti. A když vás někdy náhodou donutí okolnosti nahastrošit se do obleku, tak s těmi super slunečními brýlemi budete vypadat jako opravdový mafiánský boss. Takže to by bylo všechno pro dnešní vlog. Já doufám, že jsem vás pobavil, že jsem vám rozdal pár rad pro vás muže, abyste si našli tu pravou a ne nějakou tu fiflenu. Tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem a odběrem pro více videí. A já se pro vás dneska loučím. Budu se na vás těšit u dalšího videa. A mějte se nejlíp lidi. Čus, Neskafex.